Zdravím vás u nového unboxingu. Tentokrát se podíváme na Pagan Mina, krále Kiratu, který patří k hře Far Cry 4. Pagan Min je samozvaný vládce Kiratu a také prý nejlépe oblékaným mužem Kiratu. To nechám už na vás, zda je to pravda nebo ne. Soška je veliká 23,5 cm a naleznete zde dvě osoby. Jak už jsem zmínila Pagana, tak zde z druhé strany je žena. Je to tajemná postava ze Zlaté stezky Bhadra, která je považována za novou Tarun Mataru, reinkarnaci nevěsty Banashur z mytologie Kiratu. Pagan Min se narodil v Hongkongu jako syn drogového bose. Po otcově smrti Pagan zdědil majetek a zbavil se své staré identity a přejal jméno Pagan podle starého barmského krále, který vyvražděním své rodiny získal vládu. Povšimněte si grafity na zadní straně, zde můžete vidět slona a z druhé strany tygra. Soška mě překvapila tím, jak je lehká. Když si zkusíte, tak ta hmotnost je opravdu lehonká. Abych pravdu řekla, vůbec netuším, jaký mám být na poličce, vzhledem tomu, že jsou tam dvě postavy. Každopádně, pokud se vám líbí, seženete ji na obchodě Playman.cz za 1099 korun. Určitě vám ji doporučím pro každého milovníka Far Cry, je to super doplněk. Já si jdu teď nejlépe oblékaného muže Kiratu vystavit na poličku a my se uvidíme zase u dalšího unboxingu. Mějte se krásně, ahoj!